Chtěli jste mít někdy lidi svoje vlastní auto? Tak čtyřte lidi, já jsem získal dneska tady toto mini auto. No ale chcete mi říct, když já čapnu tady to auto a spojím ho... Mám nový! What? Tak počkej, tak teď jsem mega zvědavý, kámo, jaký auto dneska získáme. Vítejte lidi v dalšího videjka, dneska lidi tady máme v Robloxu úplně transbrusenovou minihru, která se jmenuje Merge Race Simulator a jde v podstatě o to, že tady dneska budeme mergeovat auta do sebe a budeme získávat úplně transbrusu nový auto. Schválně, co teďko dostaneme? Intermania, nevím, co to je sakra za auto, ale je to furt něco lepšího. Takže podle mě budeme muset získávat dneska ty nejlepší auta, co vůbec rádi můžeme získat. Úplně totálně odhodil, co jsem trošku nepochopil, když se tady úplně točej. Ale bude to hodně zajímavý, protože já tady meržovací simulátory mám docela jako rád. Počkej, schválně, jaký bude. O! Kámo, to už je docela hodně hezký auto, ty jo. Já tady meržovací simulátory mám opravdu jako hrozně moc rád a tak jsem hodně zvědavý, jako v podstatě, jaký nejlepší auto si dneska dokážeme získat. Takže takhle, pokud by se vám videjko líbilo, hodně samozřejmě like, mrkněte se ještě tak do popisku videjka na tu minihru, anebo samozřejmě na můj merch, který tam máte, anebo se ještě tak mrkněte i na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Hele, já to vidím ještě na to, že samozřejmě. Tím, že teda samozřejmě meržujeme nějak ty auta dohromady, tak samozřejmě získáváme peníze nějaký. Jo, tady vidíte nahoře, že 7 dolarů za 10 sekund furt dostáváme. Jo, já tady ještě meržu tyhle ty dva. Teďko dostáváme, furt ještě dostáváme 7 dolarů jenom. Jo, to mi přijde trošku zvláštní. Dobře, tak pojďme to tady nějak ještě meržnout do sebe. Já předpokládám, už dostáváme 8. A teďko, když to ještě meržnu do sebe, tak furt ještě 8. Kurně. To je jedno, hlavně tady dokonce můžu i něco claimnout. Mám tady nějaký jeden free spin, takže pojďme si to tady hezky jakhle zaspinovat. Nejlepší by bylo, kdybych dostal to nejlepší secret auto, ale to bohužel teda nedostanu, protože nemám dostatečný štěstí na to, znám se. Dobře, dostal jsem 540 dolarů, což je docela na dostanu docela jako fajn, ale počkej, ty peníze se mi nikam nedali, kámo. Hej, co je za problém? Trošku jako nechápu, ty peníze se mi nikam nedali, takže vlastně ve finále jsem bych čekal úplně totálně zbytečně na ten spin, jo, takže opravdu jako nádherný. No, ale to si řešit nebudu. No, pojďme teda na to. Já teda teďka si tady teda meržnu tyhle ty dvě auta, nádhera mám teďku tyhle ty dvě auta a teďku to meržem. Co to je? Za starou kraxnu, kámo? Co to je? Jaký mimas? WTF? No dobrý, tak to nevím, jestli jsem si teda teďko polepšil. No nic, hele, já tady teda si zároveň můžu claimnout free car, ale to je, počkejte, za to, že teda se prej joinu do grupky, no tak to teďko dávat teda nebudu, a to teda úplně totálně z vysoká kašlu. Místo toho si prej můžeme podle mě dokonce moci i kupovat nějaký další jako upgradeíčky. Jako třeba to, že si teď dáme upgrade na to, aby jsme se mi rychleji stay spavnovali auta. Koupil jsem si teda dvakrát ten upgrade. Tak já doufám, že se to teda hodně vyplatí. Počkej, pojďme to tady teďko dát dohromady. Šup, dáme tady sem tohle auto a teďko tohle a... co to je? Susej! Nevím, co to je sakra za káru, ale vypadá fajn. Dobře, pojďme meržnout ještě tady tu káru, takže dáme teďko hezky tady do sebe, mám tady zase tuhletu a teďko už dostáváme lidi 14 dolarů za 10 sekund, což mi přijde, že docela už jako fajn. Jako vypadá to velmi dobře, co se týče toho, tak doufám, že za chviličku tady budeme mít daleko větší prachy. Jako to tady koukám i na nějaký ty auta, které už jsme si dávno teda odemknuli a těch aut tady je evidentně extrémní množství, takže já si myslím, že ani dneska neotevřeme úplně kompletně všechny auta, protože to by mi evidentně trvalo hrozně moc dlouho a to nedohrál bych to. Ale mám zase 200, tak já ještě chviličku počkám a až budeme mít 300, tak si teda dáme upgrademe zase ten spawn tier, aby se nám teda spawnovali zase lepší auta a bylo by to prostě celkově jako lepší, jo. Já doufám v to, že potom budeme získávat zase více peněz. Teď už dostávám 26 dolarů. Hele, tak fakt ty peníze se doma jako upgradeujou, to vypadá velmi dobře, no. Dokonce koukám, že já tady dokonce můžu i jít na nějaký závod, ale na to já úplně asi totálně kašlu. Já na žádný závod jako asi nepůjdu, protože už to úplně vidím, že mě to akorát tady bude prostě, jak to říct, odhánět od toho, abych tady meržoval auta a měl ty nejlepší auta, co můžete mít na serveru. Schválně? O, počkej! Saturn? Ne, že ne, to vypadá už to vypadá jako třeba Lambo, ne? Ale jako ne úplně, ale vypadá fakt jako hodně dobře. Jsme za 39 Robuxů si můžu koupit 32 aut, no to fakt jako ne, kámo. Ale hele, počkej, spawn tier jsem si upgradenul a máme teďko nově spawnutý tyhle ty zelený auta, takže už se nám nově budou spawnout jenom zelený a v tom případě je to takový prostě asi jednodušší. Dokonce už mám tyhle ty dvě zase žlutý, tak schválně, co z toho dostanem. Cože? A že jsem z toho dostal ještěrku? Proč sakra jsem teď dostal ještěrku? K čemu mi bude ještěrka, bože můj? No tak dobrá, tak máme ještěrku. Doufám, že jste spokojený. Jsme, WTF, proč jsem mi najednou to auto, protože teď tady dal do něčeho jiného, to trošku jako nechápu. Možná se na tom jednom a tom samém místě teďko spavnul další auto, který se to dal dokupy a tím pádem máte je jiný. Ale nevím. Ale dokonce si už teďka se můžu spavnout zase nějaký lepší auta. Tak schválně, za 600, boom, mám další upgrade a v tom případě už se mi teď budou spavnout ty za 32.
nebo nějaký ty zelený, ne, teď se spavnou ty zelený, ok, tak já jsem si předtím i myslel, že se mi to teda nějak ještě jako líp upgrade, ne, ale bohužel evidentně asi ne. Takže tak, pokud se mi teďko tady spavne jedno auto, tak já teďko můžu mergenout všechny tyhle ty auta dohromady, tak, a teďko budu mít něco úplně novýho. Co to je? Kalisto? Počkej, a dokonce i závod, tak já to akceptu, kámo, pojď, máme, ježma, jak teda jezdím s tím autem, to je teda docela dost taky jako na hlavu, ale dobře, máme momentálně teď koupit teda zbrusurový nějaký auto a já věřím tomu, že v závodu to nějak zvládnem. Koukám, že když budete jezdit závod, tak ten má za každou nějakou tu, nějakou bránu, tak dostanete nějaký bonusový peníze, no to vypadá velmi dobře, počkej, to dokonce jako závod jako takový ten ve stylu toho, že prostě čím máte jako lepší auto, tak tím jedete rychleji, nebo já nevím, jak to mám jako chápat, ale asi to tak jako na to vypadá, hele, dostal jsem $84, takže fajn, aspoň něco, ale přejedeme tady přes ty rampy a nějak to teda jako dáme dohromady, no, uvidíme, no. Fajn, jako moc rychlej teda jako nejsem, jak na to jako momentálně koukám, jako čekal jsem, že budu teda daleko rychlejší, bohužel. Ale teďko tady dokonce dostanu zase nějakých $119, jenom když projdu tady tou bránou, mě by docela i zajímalo, jak dlouho já v podstatě tady budu moci jezdit, protože teď mi to teda jako nikdo neřekl, jak dlouho můžu jet tady ten závod. Tam už dostaneme dokonce i $153, takže hele, aspoň si tady jako vydělám nějaký peníze, ne, že ne, tam zároveň se mi tam teda jako i zároveň spavnou nějaký auta, takže hej, já jsem docela spokojený, že aspoň dostaneme nějaký pořádný takovýhle peníze a já si pak nebudu muset stěžovat zase. Teď jsem dostal jako bonus, dokonce z toho nějakého toho dalšího spinu jsem dostal 2000, kámo, takže velmi pěkně, už momentálně mám na účtě přes 4000, takže nádhera, jenom mě teda už docela jako štve ten závod, už mě celkem jako ani nebaví, takže zajedeme zpátky k nám domů a místo toho si tadyčku dáme zase dohromady tady nějaký další autíčka, aby jsme mohli teda dostávat zase více dolarů za 10 sekund. Ale už dostáváme $73, což je docela hodně jako pěkný, to už jsou fakt jako hezký peníze, prostě oproti tomu, co jsme dostávali na začátku, tak jako to byl výsměch. A já to vidím na to, že bychom si teda spawnuli, nebo dáme nějaký upgrade, jo, pojďme si upgradenout spawn rate, super, rovnou i spawn tier zase si spawneme. A co dáme, více aut možná a ještě si dáme tohleto, super, takže teďku tady mám teda víc těch ještěrek. Hele, počkej, nový auto, co to je? Počkej, já jsem to zase odhodil úplně totálně do řitě. Co to je za auto? To vypadá velmi pěkně, to vypadá jako Mitsubishi Evo? Ne, ne, to nevypadá jako Evolution, to je jedno. Hele, hlavní je, že máme zase nějaký další nový auto a teďko už dostáváme lidi $160 za 10 sekund. To je opravdu jako hodně velká částka, ale jo, počkej, Max Car, ano, já jsem si teďko tady upgradenu to, abychom teda měli více aut tady automaticky. Furt neustále všechno upgradujeme, takže jako velmi pěkně, já si jim hlavně říkám jako, jak mám třeba získat nějaký ty džemíky, koukám, že džemíky dostanete za $100 billion, což teda ne, že ne, ale bude docela jako na dlouho, ještě než se do téhle tý částky jako dostanem, podle mě jako se do toho nedostaneme nikdy tady v té hře, protože tak dlouho tu hru hrát nebudu. Takže Rebirth tady bohužel lidi dneska dávat nebudem určitě, jo, s tím vůbec jako nepočítejte. Hele, nový auto, ou, kámo, tak to je velmi pěkný, to je nějaký Challenger Dodge, ne, vypadá velmi pěkně, ty kráso, ale ten by mě zajímal, ten dává 1002, jo. OK, to je docela jako velmi pěkně. Ať meržu, jak meržu, tak dokonce ty krásou furt mi jako ty peníze jako nějak furt neustále nechodí. Jako už si říkám, že to je takový trošičku jako trapný. Tak jsem si místo toho radši tady šelečko zase zazávodit a získám zase nějaký bonusový peníze navíc, jo, aby se neřeklo. I když teď mi teda přijde, že jsem žádný peníze teda vůbec jako nedostal. Ale tady s tím kamarem, nebo co to teda je, nebo to nebude, to bude charger, tak s tím už máme teda daleko rychlejší to rychlost. Vidíte sami, že tady mám 92, předtím jsem tam měl s nějakým tím daným. Já mám 75, takže je to lepší. Schválně se teďku dostanu nějakých těch $119, pokud ne, tak ten závod je úplně totálně zbytečný. Schválně, bum, nedostal jsem vůbec nic, takže to je úplně totálně zbytečný, tady nějak jako jezdit, no. Hele, meržeme tady nějaký zase auta dohromady, zároveň tady hezu tu ještěrku, ano, nádhera, prostě tě pusto, díky. Chtělo by to zase upgradenout ten spawn tier, protože ne, že ne, jako už mi to docela začíná vytáčet, že furt mám jedna ty samý auta, ale bum, co teďko bude? Oh, kámo, jaký supercar! Tak ne, že ne, toto je možná moje asi nejoblíbenější auto zase momentálně, protože toto je velmi, velmi pěkný auto. Tyhle ty auta už se mi teda jako docela dost líbí, ty co teďko v podstatě jako dostáváme, takže tohle už jako je velmi pěkný, ale
ty peníze skoro vůbec furt nejdou, i když dostávám 317. Teď jsem dostal ze spinu zase nějaký bonus, že se mi automaticky budou meržovat auta dohromady, což mi přijde, že je docela jako zajímavý. V tom případě já tady teďko teda jako nemusím vůbec nic dělat a jenom koukat do blba, to je docela jako zajímavý, no. Což já to, počkej, jo, hele, vidíte to? Automaticky se to meržlo do sebe, takže já tady fakt můžu teďko jenom koukat a čekat, jo? Má ještě 25 sekund, ale dobře, no, tak to je moc na dlouho, no. Teď jsem tady zase nějak dal normálně auta dohromady a uvidíme, teda dostaneme zase úplně totálně něco úplně ultimátního, schválně. O, co to? To je policejní auto? No vypadá to na to, že jo? Hlavně ten název, kámo. Dobře, to o tom nic říkat nebudu radši. Ale auto jako vypadá jako celkem pěkně, to zase jako musím přiznat. Ok lidi, vidím to na to, že tady meržeme teďko poslední auto, abychom zjistili, jaký teda auto budu mít jako to nejlepší, co dneska můžeme získat. Oh, kámo, tak teda ne, že ne, toto je Dodge je velmi pěkný, já nemůžu dneska už vůbec zase mluvit, kámo, úplně totálně jsem mimo, ještě k tomu, jak mám ucpanej nos, to je hrozný. No nicméně, tenhle ten Dodge je velmi, velmi pěkný, mě se vždycky hrozně líbil, jako když jsem byl malej, takže jo, za to jsem rád, že jsme ho takhle hezky ještě na konci získali. No a já teďko s tím hezky můžu tady hezky si popojíždět, koukám, že máme doma nějakých 121 už velkou rychlost, což je docela hodně pěkný, ještě teda ne, že ne, ale chtěl bych tohoto Skylina, no co už teďko s tím udělám, že jo? A já si myslím, že teď dneska můžeme ukončit, protože ne, že ne, ta hra je náhodně dlouho a kdybych tady chtěl prostě jako furt dostat pokračovat dál, tak bych to máte asi měl třeba, nevím, 10-hodinový video. Pokud se vám video líbilo, dejte like a uvidíme se ještě někdy příště u nějakého dalšího jiného meržovacího simulátoru nebo u něčeho jiného. Tak zatím, čus.